Nazdar psychopati, pokud jste někde přišli v videosách, tak víte, že to jsou Brňáci, kteří přijeli na Bike obět herce a budou tady spát. Ještě jednou můžeme připomenout jejich jména. Matějos. Adamos. Tomášos. Tak, vynikajícně. No a já si beru likvouše a jedeme za komorníkem na klasický steak. Takže když tak se ozvěte a je bingos. Jo, někoho pozdravím speciálně. Komín. A všechny hodný lidi na světě. A kočandy. Samozřejmě, když já jdu tímto, tak vlastně mám plné vozidlo kočand. Je bingos, čus, ať se daří, je bingos. Čau. Já mám plné auto kočand a ty tady sedíš ty, to je jako zajímavý. Ty můj krásný majáčku, já tě miluju. Počkej, dáme jim trošku majáček, aby... Vy jste ještě neviděli majáček vlastně. Tak, momentos. Můžeš dát kam chceš, ale musí to být jako železo, takže můžu i na hlavu. Takže to je krásné. Takže ty jsi správně připoután. Ano, protože s psychopatem se musíš připoutat, víš? Psychojízda. Ale jste i ty pásy, víš? Uh-huh. To je prostě... Můžu říct oficiálně, že to nemá žádnou chybu? Ne. Neříkej, že to je... Moment. Je. Co to je? Bez prdelka. Jo, prdelka. Máte dvě slyška na vládě, já se to slyšel. Jo, opět mu volá prdelka. Nejmenovaná prdelka z 18 patráku, protože aktuálně tam je asi bruslák a tam se to takzvaně střídá jak na běžícím pásu. Děkuji. Nahoru, dolů. Tak počkej, ještě zatroubíme jim. Tak. Je bingos. Jebejte, čau. Čas. Tak, to jsou správní sportovci cyklisti. Přijeli z Brna a jedou tady obět Tour de Pardubice. Je bingos. Teda aktuálně jsem řekl, že jedu ke komorníkovi, vezmu likvouše, myslím si, že s tím nebude problémos. Je tam údajně teda ještě ta, nevím, ty asi neznáš šítka, nebo tam byla. Jsem objednán a mám tady připravené masíčko, že komorníkos udělá steak. Mám to trošku víc, pokud bys měl zájem a ochutnat bys si rád chtěl. Soustoval, vole. Já nemůžu poskládat slova dohromady jako větu, vole. Neříkám, že bych jako neochutnal nějaký steak, ten jsem neměl už ani nepamatuju, jo? Ale nebude to zvnitry, že ne? Od Barona, ne? Jsou to, ale to vypadá krásně. Takže jedno prsíčko ti klasicky věnuju. Ano, jinak teda včera jsem... Který, pravý nebo levý? Kuřecí jsem říkal, to si říkáš teď, ale. Toto jsou, to je vrabčí, to by bylo vrabčí hrudníček a vrabčí, vole, prsíčko. Já teda přemýšlím o tom Baronu, včera jsme u Barona, no a samozřejmě u něj byla Eddie už od pondělka, kdy vlastně nemohla ani chodit, což jako mu nevadilo, ale vadilo mu jedna věc. Že byla takzvaně, nebo nevoněla hezky. A můžeš si tipnout, po čem takzvaně nevoněla hezky? Já si tipnu, ale nevím, jestli se trefím. Zkus. Nebyla to, nezačíná to na M? Na M? Uh-huh. Pokud myslíš druhé písmenko O. A třetí Č. Tak správně si uhádl. Byla cítit po, velice silně po moči. Ale tak ona to nemůže, protože ona... Má únik moči. Ano. Takže unikl jí moč no. A unikl jí vlastně všude pod po celém těle, to uniklo. No já si myslím, že on jí uniká jí vždycí, ale... Takže říkal, že byla klasicky zechcená a že byla normálně ještě naklastaná s nějakýma práškama a to zkombinovala. Takže byla ve zvláštním to stavu. No a já jsem tam pak přišel za ní večer, my jsme se minuli, on tam krápal, ale úplně takovým opět říkám vesmírným stavu. A říkám, co ten Baron? K němu já nechodím, víš co, s takovýma lidma se nestýkám. Teď jsem tam byl a říkám, ona říkala, že jde k rodičům, do nemocnice, zavolá tátovi, ač teda nemá kredit, mě prozvonit nemůže, ale táto může prozvonit. A pak vlastně řekla, že jde za Baronem. Jo. Takže to je no. Zajímavý, ale no. Tebe prozvonit nemůže. Ne. Tátu jo, a mě taky. Tebe může? No mě včera prozvonila, tak jo. Jo. No. Kde je lidé ta pravda? Jenomže já jsem mi teda zpátky nevolal. Ale prozvodila mě. A mě tvrdila včera, že to má vybitý a že nemá kredit, takže můžeme říct, to je krásné auto, co? To je krásné, děkuji. Oni jako seděli a tleskali všichni. Potlesk. Takže můžeme říct, co Eddie řekne, tak je vždy čistá. Pravda. Pravda pravdoucí. Tak, za chvilku budeme u komorníkosa.
dozvíme se, co je nového, v úterý má důchodost a v sobotu to vypukne, kdy teda odjíždím a je to vlastně rozděleno teď jenom na Packa a Meissneros. Pacička, jo. Pacička. Ty si teda řekl, že ani teoreticky bys nebyl možná puštěn jako do světa. Byl bych puštěn do světa, ale já si myslím, že Pacička si to zaslouží víc. Uvidíme. Všechno ještě otevřené. Takže na parking kosa, za chvilku uvidíte už komorní kosa, řekl bych komor Reicha. Jsme vnikli, jelikož nás tady pustil pán do komorníkova 12 patráků. Hele, tady je křesílko. Nicméně jsem mu volal komorníku pod dolu a byl, řekl mi velice mrzutý, že musí sejít schody. Komorníku, komorníku. Nevím, jestli si dělal prdela. A takovou těch schodů tady hodně, když to máš to 8 a 8. A tady je asi 12. Komorníku jenom nás pustil. Čus, komorníku. Prosím tě, chceš se podívat na náš krovčičku, mám tady... Podíváme si. Tak, jinak čus. Nevadí, že jsem vzal teda herce, likouši, kterého jsem potkal. To vůbec nevadí. Mám tam trošičku víc kusecího. A říkal jsem, že jsi klasický komor Reich a uvaříš, nebo uděláš mi steak. Ne, já dneska dělám guláš. A já jsem si tady vzal svůj... Mě volal sedět. Zdenda? Zdenda mi volal. No. A on mi poradil, co mám dělat. A já jsem to bude podle toho návodu. My jsme byli dneska na Hranikách proti Bobini. Kde jste byli? Týbytik. No. My jsme Harliky, máme tady v garáži. Jo, hele. Tak my jsme jezdili dneska. Hele. Ty vole. Máte i maják. Počkej, já si to musím otvořit. Máte i maják. Pojď se já si to musím otvořit. Můžeš. Boky. Majáček, který se dá dávat nahoru. Zadní samozřejmě, psychopatické. No a vypadá to právě, že pojedou, nebo pojede jeden z adeptů, buď to Pacička nebo Meissner. Koho bys typnul, nebo koho bys tam chtěl ty vidět? Tam je to jedno, koho zobereš, toho zobereš. Oni vlastně říkali i komorníkovi. Ty vole, já ten maják. Zapni ten maják. No počkej, tak já to musím ale to otevřít. Já to vidím tak. Ty vole, ty tam máš... Rokáčka, on tady bude jako to, tady víš co. Já jsem mu tady řešil okna. Ne, tam máš taky kapičky, že kapičku ješ. Kde? Tam, vidím, to má. Jo, džus. Kde mám klíče? Ale dá nám stopping. Tak, a našel jsem klíče, to jsou takzvané Škodo klíče. A ukážeme majáček, který teda můžeš si dát kamkoliv. No a uvidíme teda, s kým pojedeme, kdy před palácem rumunského prezidenta zablikáme. Takže sleduj. Ale v téhle pozici. Počkej. Počkej. Já tam je rokáč. Dobré, mám to. Tak. Zablikali Origina. Jsme. Originál. Já s toho mám prasečí radost normálně z toho auta, ale prasečí. Já vím. Prasečí. Prasečí. Tak. No, tam mám normálně, hele. Ty vole. Rakvičku. To je víc. 1980. Kdo ti to udělal? Tohle mi tady dělali u krematoria. Easy promotion. A vlastně celé polepy. Tady ta škodovku to měla Růža. To tam ještě měl Růža. Takže ještě jednou díky Růžovi. Růža, zavolejte mu a poděkujte mu, že je borec. Ty vole, to máš na taky. Díky. Hele. Víc jak trapez? To je škodovka z trapez. Ty vole, ty máš na takový trapez. Hodně. Ty vole, komorník to má také takovou prasečí radost. Lipovčí, tak ukáž, jak máš na základ. Ty máš na ten trapez. A ty? Já netrenuju u kluci, ne, než mě. Já netrenuju. Dvojtej. Aby jsme byli na motorkách. Dvojtej trapez. Jo, já si řekl. Jo, na motorkách. Tam máme garáž, pojď se podívat. Tak si bude motorka. No. Tam máme garáž, tam. A motorku máš kde? No tam v garáži, nemám klíče. Je tam, jo? Harley Davidson. Jo, Harley. Ladinek. Tak počkej, kdo tam teda všechno je? Jiduš odešla? Jinka je u nás, díky bohu. Nebo ta loka pomáhá. A Hanička? Hanička je Tomáš,
dneska je pátek, mají jakoby... Taky tam bude, jo? Nějaký svátek, nevím, jaký to je svátek, ale pozor, dneska je sobota. Dneska je sobota, no. To, tak sobota. Edy si myslel, ty věděl, ty taky jsme kolikrát budete a se ptáš. Mám. Já nevím, počkej, já nevím datum, kdyby datum, kolikrát bude? 20. 18. 18. Já bych řekl takových 20. Jo. Já bych řekl 20. Že mě je 18. Ne, to bych řekl. Já taky. Ale já bych taky hovno. To tak vypadá? Já to nestihám sledovat. Takže počkej, ale počkej, jdi 17, ale které jdi. Mě ty dvě trofiny. Jo. A tak budu pobudováno. Nebo co? Tady budu se. Já jsem dojde. Hlavně, že se pokecáte, ty vole. No. Dron pohled. Pojďme. Máte něco s nohama? To, po, to pod tím tělem, který k ničemu nepoužijete, tomu se říkají nohy nebo liče. Jo, jak psal, psal mě Liboros a půlce září mě oficiálně už vylez z lochu. Jo, až se to pálí. Co to pálíš? A to s Monikou. Ty to pálíš, ty vole. Nepálím nic. A Monika má vylíst taky už na rok. Příští měsíc. Jo? Jo, příští měsíc. Jo. Takže se opět bude vracet pozor. Jak ty žádneš? Ježišmarja, má vsteklinu. Takže co teď? Má vsteklinu. Hele, bakra. Když plní ty, až si veme plní tebe. On tě odkousne a... Ne, nebo tebe, kluci. Já ho povím. To Komuníko, to vás říš, že to spadlo. Máliš kabely, ne? Máliš kabely? Není ode mě. Vidím to. Já jsem dal olej, krát jsem kabely. To pálíš, pojď, ne? A pak jsem to musel všechno. Ty to pálíš? Ví to. Ale jde spálím. Čau, brane. Jo, tak to, to není odsaď, to není odsaď. Ahoj, ahoj. Čau! Ani, čau, ani. Ty máš vlasy! A já nemám. Retrím. Tak, já jsem si teda, byl jsem o to, řekl bych ohlášen, jsem ohlášen. Okej, okay. Rozhodí mi. Ani nevadí, že tady bude na chvilku, ještě jsem u Likvouš, na 10 minut, nevadí. Nevadí, nevadí. Já se domluvím, protože v úterý bych se stavil pro důchod, nebo pro hříbečka. Úterý půjdeme spolu pro důchod, úterý, jo? Co tady nového? Tak tak, ne? Nic. Nic. Všechno v pořádku. Jo. Tak, to jsem rád, že tak se daří, daří. Hele, a já vlastně pojedu. Hele, lidi, my jsme byli na mašinách. Máme Harley Davidson a jednu Javu 350. Před druhou osmičku ty. Víš o tom, že jdu do Rumunska? Vím to. A víme na videu. Zatím se rozhoduje, jestli mají se nebo pacička. Komu dáváš hlas? Komu? Dědovi. Děda, že byl do Rumunska. Ty jsi šel do Rumunska. A autem do Rumunska se mnou. No, no tak to musí, to se nepředpokládá, no, že ty bys šel do Rumunska autem. To nebude jednoduchá cesta, jako je Škodovkou do Rumunska, to není 1400 nebo 500 kiláků. To není úplně jako sranda. Takhle, já jsem původně myslel, že mě udělá tady komorrajk maso. Na pánvičce. Zvládne mě to udělat komorrajk? Nebude nic dělat komorrajk. Budu si přijet maso, udělám steak, jenom se solí klasicky. Řídí Bronovi, on tě udělá. Ježišmarja. Ne Bronovi. Takhle, mohl bych si tady zapůjčit pánvičku a olej a já bych si to stvořil sám? Normálně, ne, on si to udělá. Ne, on právě je vynikající kuchař. O to se hadíš. Promiň. Tady jsme si... Jo, a tady se... Někdo už napít. Tady se něco vaří. Jo, prkínko. Kapanek, se hadíš. My jsme dali blížit dnes motorek. Kapanek, jsme. Na těch mašinách. Tak, já si to sám můžu udělat. Je to, to udělá. No, ať si hraje, on má teď roli, že je motorkář, já jsem zapojil dneska motorkář. Mám někde nějaký nožiče? Nemáme. Počkej, a to je kobercový nůž? Nemáme nůž? To je můj? No, to nedávám, Anička. No, já nemám. Anička je mrzutá. Anička je nějaká mrzutá na mě. Nemáme nůž. Počkej, já nebudu... Kobercový nůž? Budu tě... Není kobercový. To je kobercový. Máš pánvičku? Budu tě nahrávat. Nemusíš, já jsem si dal... Já ti dám, já zavolám hodnému. Zdeňkovi, počkej, a on ti poradí. Počkej, já ti ukážu, jak se má správně vařit, jak se mají správně dělat stejky. O, ty ale to můžu dát, tohle kost, když je to... Ne. Ne, víš, to byste musel uvařit spíš.
Ale kočky mi to ne, samozřejmě... Ne, abych to stejně sral a blil. Hele, tak já tady nechám, že bych to uvařil a potom třeba s ryžičkou. Tam je dost masa. Potom. On to nemůže. Jo, ne? Ne. Ne, nech je to na boku. Ne, že tady trošku masa jsem nechal vyzdobit, tak já jsem... No, jaký kuchař. Tak. To je to prostě no. Tak, no. Jako já nevím, co tady vymýšlíte, jako vědu. Ano, prostě no je vynikající pořád, tak. Víč. Už to přeháníš, nemlaď ho. Dědo. To jsi blbej, nehobit. Tak, a je to, hele, takhle jsem nehobit. Dělal, je to. Já jsem vynikající kuchař. Tak trošičku jenom rozpálit olejíček, pánvičku, solíček. Co se tam děje? Co? To nebylo na mě. Ježišmarja, jo. Tak, kolik olej. Počkej, zavolám Zdenkovi. Zdendovi. Počkej, potřebujeme to zapnout nějak, aby tady bylo, aby to hořelo. Jak se to zapíná? Po to hoří. Ano, ano, výborně, teď jsem to až zapnul. Hele, můžeš dát trošku víc klidně. No, já jsem Ruda. Promiň, že tě otravuju. Pozdravuj. Tady je Aleš, se pozdravuje taky. Dobře, dělá to moc, ty vole. A že, no. Jak to má dělat? Ten návod. Kuřecí s nádivkou. Kuřecí s těch nádivkou. S nádivkou, prý. S nádivkou, já nevím, jakou nádivkou, to já nevím. Já nejsem tak chytrý, jak vypadám. Aby byl nadívaný ten steak. Tak jo, tak... Pone, tebe máš dělat, jak to uděláš a pak výsledek. A mě pak zase odnutí, vole, a vynadá mě, vole. Ne, dobré, Zdenku, tak se dostal pak. Jo, to asi tady tak, se? Za, jo, se zavu. Čau, Zdendo, budu se snažit, Zdendo. Dobré, Zdenku, tak se tím, já děkuji moc. Vůbec řekne, to bude na hovno. Ano, šéfe, ano, šéfe. Ano, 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 šéfe, ano, šéfe, ano, šéfe. Já to musím tak mu povědět. On se někdy uráží. Tam jsem ještě nebyl, ano, šéfe. Tak nic, takže tady počkej. Tady si děl věc, co? Klávesnice. Ale no, říkáš, že je svatý, když jste to dělá. Jste, lidi. No, úterý, úterý se stavím, jo, úterý. A pojedeme pro důchod, jo? Úterý, jo. Úterý. Jo, dobrý. Protože v pondělí je svátek. Dobrý. Já nevím, třeba pak můžeš tam věc třeba, jestli... To ani na svátek, jo. Co? Jestli stále se dveši otočit, nebo uvidíme třeba, seba samý. Co? Malinová. Ale tam je moc malin, ale nemůžu, to je moc malin. Nemůžeš? To je moc malin, tak a jdeme. Ty vole, jdeme. Ty vole. Takže, už se mi to tady řekl, krásně tloří. A Zdenda... Bronto. Zdenda teda za chvilku má pět a ohodnotí mě. Ohodnotí mě, ohodnotí mě. Moment, že čekal někdo? Ne. Ty vole. Aby nepřišel, než to vole, nebude hotové. Zdendo, takže už to tady... Pozvali jste nás do restaurace v Pardubicích. Tykat nebo vykat? Jako? Tykat nebo vykat? Můžu tykat? Tykat nebo vykat? Ano, šefe. Tak, počkej, moment. Kluci. Podívám se na plán. Takže Zdendo teda, jestli musíme takový trošku kolegové. Dělám tady kuřecí s nádivkou, ale stále tu nádivku jako nevím, z čeho bych to měl vynadit. Nebo no, jak to udělat ti? Zatím se mi to... No, jak to zatím hodnotíš? Já bych vám to předvěd, kluci, ale teď se podívám na vaše výkony a co vy umíte. Vy jste tady šéf kuchař, nebo jste tady kuchtík? Kuchtík, bohužel kuchtík. Kuchtík? Kuchtík. Tak. Není špatné. To je takhle flambování. Tam ten ohnínek, to je správné. Dobře, takže to jste udělali dobře. Zdendo, co byste mu chtěl říct? Tak. Ale jak se jmenuješ? Jak se jmenuješ? Já jsem Zdenda, Zdeněk, Oraj. Psychopat, psychopat. Psychouči? Psychouč, psychouč. Psychouč? Postupuješ dobře. Ano. Teď nemám nějaké ty náměrky na tvůj postup. Ty mě chválíš, Zdendo, poprvé mě pochválil, ty vole, to se, to není možný, že mě nemají chválit. Já nechválím, ne. Já nechválím. Kdyby si byl v mý restauraci, jak to tam já dělám v Praze, tak to by si, ale by si se musel zaučovat. Jo. Takže co teď? To ještě všechno není, co děláš. Předvádíš nějaké kulinářské umění. Ano, je ano. Tam nějaká, jak se poví, kuchařská hitparáda. Hitparáda. Ale tohle ještě není všechno. Tak počkej, já bych teda Zdendo ještě chtěl malinko ještě něco jakoby ukázat ti. Zdendo. Třeba se. Tak to není vůbec špatný. Tak, s kolečkem. No, tohle není špatný. Není špatný. Dobré, pokračuj, jak to děláš dál. Hele, tak to bylo dobrý. Jak si povídal, jak se jmenuješ? Psychouš, stále psychouš. Psychouš, psychouš. Já ti zapomínám ty jména, víš, já... Ty vás těch ukážu moc, no. Já hodně jim,
Já jsem zaspekl, že Hanička říkala, že viděla ve čtvrtek Eli a byla opět jako dělo. A tak říkala... A, Jirka. Ahoj. Ahoj, Tuš, ahoj, Tuš. Dělám si tady vynikající stejky a tady s Dendem kontroluji, asi poznáváš Dendu. Pol Rajka. Jo, tak. Já tam jsem stále... Na požádání, ale uvidím, jestli se ten kluk do toho dostane. Zatím mu to jakž tak jde. A takhle, ale já bych přišel do sebe. Koření, jestli je nějaké koření. Koření je tady. Koření. Ty tady znáš normálně. Ne, já jsem tady už byl na kontrolu. Já vezmu toto, nevím, co to je za koření. A tady máte. Vegeta, to může. Tady máte ještě. No, ale, ne, už také mať. Co tam ještě? Papriku ty dejte tam. Ježiši. Dejte tam papriku. Jo, co rád. No, majoranka mi došla. No, majoranku jsem se tam podíval. Kluci máte po ruce, jsem to vím všechno vytipal, vy ho vyházel. Co to tady máte? Tak to máte po ruce. Tak to všechno bylo. Co, majoránka se tam nemá? Ne, já jsem to vytipal, jim všechno. Co tohle, kvůli taky? Tak vidíte. A ani kočky kdo je. Cože, já ani kočky kdo nejde. Ne, já jsem tím to vytipal. No. A pojedem tohle, co vyvedete. Jste si do toho... Hele, nedávajte kečup. A já vám dám speciální kečup. Počkejte. Jo, kečupíček. Kečupíček. Já ale to bude palit. Číček. To se budete... To se dává Zendo. Ne. Zendo. Ne Zendo. Ano, šefe. Ano, šefe. Šefe, ano. Tak se to hodí, tebí. Zkuste ale malo, protože je moc palivý. Pronec zpátky. Podívejte, jaký máme já dlouhý plášť, co mi dali zase. To je tam hodně palivý. Tam již není prosím. Hodně tak to bude palivý. No. Zde si to musíte míchat. Mám to teda ještě nějak oflamovat, nebo už to mám vám klasicky, řekl bych, přepálit ti v klasickém ohni? To je váš pokus. No. A já vám pak ukážu, ale zítra. Zítra, jestli se nenazloubím a neodejdu zpátky do Prahy. No, co tam, zase nějaké natáčení tam máš? Ne natáčení, tak já tam mám svoji restauraci. Nemůžu říct mňam, nic moc, ale počkej, Zenda. Zendo, kam ho chceš dát? Nejde si tam, kam chceš, protože mě nepadá moje kuchařka. Zendo, kam ti to mám dát? Já nechci. No počkej, samozřejmě musíš ohodnotit, jak mě ohodnotíš, když nebudeš to vědět, nebudeš znát, jak to chutná. Ale ten dává hvězdičky, ne? Kde máte kameru? Hele, pozdravujte mě. Zendo. Ne, pozdravujte mě. Je to životní výtvor. Já abyste... Abyste nevěděli, že Zenda. Když něco poví, tak to platí. Tak, pojď. A nešetři mě, řekni to upřímně, od srdce. Ježišmarja. Budu se sazen, ty vole, budu dělat zametače, zase tu na ulici. Ale technicky jsou... Ticho, kulici! Ticho. Tak v kustíku, utíkaj. Ale si není to špatné. Takže máš za... tři hvězdičky na letní Takže tíko. budeš mě tam normálně na restauraci sedět? Ano! S hvězdičkama? Střeba! Takže díky. To je restaurace. Díky. To je kapacita. A co nebych... Počkej, a kdybych chtěl jednu, já bych měl tu nejvíc, jak bych měl udělat tu nejvíc? Ne, mám tři. Nejvíc. Nejvíc. Jednička, dvojka, trojka. Takže jsi měl nejvíc? Tam tři. Máš to tam. Takže navštivte kuchyně, psychopat, nebo restauraci, psychopat. Jenom psychopat. Udělám to poradně. Tak počkej, dáme, máš hodně velký hlad? Počkejte, lidi. Já se rozdělím. Já se rozdělím. Počkej, já si vyberu. Tak. Takhle, já tady pohostím, můžu tady pohostit jednoho hodného. Vyber si. To je jedno. No to jsou stejní. Co k tomu? Je nějaké pečivo? Lidičky, tak pečivo. Tady. Neměl bys zkusit pečiva? Zdeněk. Počkejte, neskačte mi do reči, když já povídám do kamery. Lidičky, tady je Zdeněk Pol Rajch. Ale předvedte umění kuchařské, kulinářské. Dá se povědět, byla to hitparáda. Pozvolujte ho. Kluk se chce dát na gastronomii. Má ty věci. Kluk to umí. Tak děkuji. Díky. Tak a teď vlastně ještě ochutná... Nevypírat! Ne, sorry, ještě nejsou titulky. Tak a teď promluví
Kuchtík, Litva, tak, jaké to bude? Takže já už jsem to ochutnal. No. Lidičky, od psychopata se nepočíte bát najíst, je to fakt dobrý. Tři lidičky. Já bych ti dal 3 plus. 3 plus, 3 plus. Tak, Láďku, chci ochutnat? Ne, ne, ne. Já se musím omluvit, musím se omluvit. Chlebíček, máš chlebíček, jo? Počkejte lidi, musím no. se omluvit. Omluv se. Já Zdeněk Polorajch musím už do Prahy. Ano. Mám tam nahrávání další věci a tyhle věci a takhle a no. tohle, jo, a tohle nebo tak, nebo jinak, nebo rukama. Naopak. No. Tak promiňte, nashledanou. Naschle. Já mám 100 mega ruky, takhle se s tím dá. Ten věci, jako chlap. Kdo tady byl? Kdo tady byl? Já jsem slyšel, že tady byl Zdeněk. Nějaký Zdeněk prý. No, měl jsem do Měmeca. Ta. To mě nebudeš debilá. Nebo a živého. No počkej, já do toho nechci zasahovat. Jak to bylo? Však já jsem byl s pejskem venku. Já jsem nic neviděl. No já jsem byl s pejskem venku na zahradě. Ale ty jsi viděl ten dobu. Na vratnice. My jsme nic neviděli, my jsme nic neviděli. Tak asi ne. Ne, my asi se pletu, ale já si myslím, že mám pravdu, lidi. Tady byl nějaký. Zbešku, byl tady nějaký Zdeněk teďko? Zdeněk. Byl tady teď někdo? Pověz pravdu. Kdo mě bere? Zdeněk jsi tady byl. Zdeněk tady byl teďko nějaký? Ne. Nebyl, ne. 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 Že ne. Tak to byl nahoru nepotkal. Ne. Správně, říbe, ne. Ne, nahoru. A on šel dolů. A tak. Dobrý den, dobrý den. No dobrý, ale to bylo opatru, vejš. Do čeho opatru, vejš? A tam už není. A on tě skáňuje, byste pojel něčeho. On tě skáňuje, že počkej, by se něco nežil. Já se podívám. Tak kdyby si budeš zahubit, tak asi dálost. Kopo, a jo, to jo. Komorníku zase. Komorníku, ty fakt musíš jít mají do Národního divadla. Tak. Ano, a kdo to bude? Tak, a mám to pod kontrolou. Jak to teda bylo? Tam už patro není, tam je půda, ta je zamčená, uzamčená. A ten tady pryč? Ježiši, brone. No. Takže Zdeněk měl pravdu, co povídal Zdeněk. Tady si ze mě, smíl se ze mě. Za ze mě si děláte legraci lidi. Však já jsem to viděl, že tady byl Zdeněk. To bylo vypnul. Takže to tady byl Zdeněk nebo ne, to se dovíte samozřejmě za chvilku. Jste domluvili na úterek, ale, jo na úterek. Jinak jsem se ptal, na milu, tak je furt s tím 95-letým pánem. Takže, jo, nic. Jo? Takže v úterý, jo? Čus, čus. Pojď Aleši, Jitka tě dá, počkej. Jitka už tady s váma ještě hlubu. Jitka tě chce dát na paku. Jo, ježiš, pokecá s váma ještě hlubu. Jitka tě chce dát na paku. Jo, říkali tady, můžeš s váma pokecat? Nechceš? Nechceš tady pokecat? Pojď si dát Jitkou. Tak já to vždy prejdám. Já se musím roztrénovat. Ukáž? Čau. Jsem hotovej. Čau, čus, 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 úterý jo, úterý. Dobrý. Jo jo, úterý. Čus. Pozdravuj Zetu. Jo, tašku, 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 tašku. Víš jak jsem blbej? Víš jak jsem blbej? Jak jsem blbej? Čau, čau. Čus, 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 čus. Je bingo. A pozdravuj Zetu, porecha. Takže můžeme říct, že tady jsou všichni v pohodě. Dokonce i nabízeli, že Riku už tam s ním může pokecat, trošku pohovořit, ale můžeme říct, že ty takzvaně nechtěl si úplně obtěžovat. No, to je za první, za druhý, mám si kůřit, nebudu tam dělat vyšší. No, tak oni říkali, že tady mají muži, jsme pokecali, no, že... No. Dobroš, co bychom řekli? Hříbeček v pohodě, všichni v pohodě. Jo, a... Hříbeček, když jsem mu to říkal, že no. To jak byl minku, takže jsem vydal, že vlastně bude se to lepět. Jinak opět se teda přeptával, jak jsem to znovu zapnul, na Milenku, jak to s ní vypadá. Takže, vidíš, venku se oteplilo a opět má nějaké nápadosti, Říbeček. Ale uvidíme. Uvidíme, co vymyslíš, jo. V úterý se jde pro důchod. A je teoreticky možný, že třeba řekne odvesně za ní, ale já mu řeknu, já nevím, kde je kámo. Já nevím, kam tě mám za ní vozit. Což je pravda, já nevím, kde je. Takže jako... Jasně, ale pokud by to k tomu tak došlo, tak jak by to dopadlo, že? Asi všichni lidi vědí, že jo. Velice, velice špatně. Tak, Likouši, ty se jdeš kam přemysťovat ti, nebo kam tě mám odvézit ti? Ne, já to prostě úplně už odsuda, pěšky? No. Tak jo. Tady ty nemáš co dělat? Práci mi zrušili. A... Zase? Uo, to je... Tak já jsem si tak rychle, jen tu práci udělám tak rychle. Jo. Už další nemají. Počkej. A ještě dáme nějaký klasický somringos? Klasický somringos? Není, není.
No já ne. Aha. Já se... Ten, prosím vás, protože se vás musím zeptat. Nezlobte se, když je takhle krásně, zrovna poledne, nemáte prosím vás nějaký drobáčky, jakýkoliv, jestli můžu poprosit, nezlobte, že vás takhle otrovuju. Já... A proč jste to se vydělat do práce? Víte co, podívejte se na ty ruce, víte to, myslíte, že budou dělat, někdy dělat? Ne, tak to no. Jsem se teda, samozřejmě se omlouvám. Ne, to se omlouvat nemusíte, jako to je chyba na mý straně. Jako, měl bych tady 50 korun, na které dělám půl hodiny zhruba. Jo. A fakt pracuju, co si o tak tom? Tak jo, děkuju vám a naschle. Tak mějte se krásně, naschle. Je bingos? Takže co? Nezlaci! Jebej! Takže už odchází a... Udějte si obrázek. Sami za mě vynikající. Za prvé, hříbeček je spokojen. Doufám teda, že nebude mít takzvané trošičku zvláštní úmysly. Jedeme, protože Rokáčkovi už je teplo. Jedeme se klasicky dneska opalovati, odpočívati. Což asi dlouho nevydržím. Takže co? Klasit! A úplně na závěros se vyjádří Meissneros, koho by chtěl do Rumunska. Takže Májo. Tvůj jmenovec nebo pacička? Zajímavé hodnocení. Takže jste slyšeli, no a co, samozřejmě, klasicky. Tak, Bembo, dobře, Bemba chce také hodnotit. Takže kdo? Každopádně, pokud by někdo z vás měl spaca, kos, nějaký navíc, jakýkoliv, tak bych byl takzvaně rád. Jako rád za poslání.